Projekt InteliConfig je konfigurační nástroj pro řídící systémy firmy ComAp. ComAp vyvíjí a vyrábí právě kontrolery pro řízení energie a my jim pomáháme ve vývoji softwaru. Celý software je založen na Windows Presentation Foundation a napsán v jazyce C#. Projekt je řízen pomocí agilní metodologie SCRUM. I pro inovace máme prostor, tudíž připravujeme prototyp přepisu aplikace do MAUI, což je multiplatformní framework pro nativní aplikace.